1500 cash, na cokoliv chceš. Koukáš na mě a říkáš si, začnu až to vymakám jako on. Kája projížděla Insta svojí crush a omylem lajknula fotku z 2019. Tyhle si boží sluchadla, nebo radši zkusit reflexní masáž rukou, ať mi to rychleji skliká. Pari nebo zarifu se bude to dělo, ty sušenky jsou křupavý a kremový je férový. Nezáleží totiž na tom, jak vypadáš. Ani na tom, kolik máš lajků. První účet, nota, beaty. První kára, trip, první job. Myslíš, až se budu mít nalíčit jako ona? Easy money, no cap. Tak to mám pro tebe novinku. V tom to fakt není. Buď neomezeně cringe, buď neomezeně online. Proč jsou reklamy cringe? Přeji pěkný den se Suru Studios, já jsem Adirus a tohle je nejstarší reklama. Pochází ze starého Egypta zhruba 3000 let před naším letopočtem. Nějaký kupec Hapu tam nabízí zlato tomu, kdo mu pomůže najít jeho ztraceného otroka. Každopádně je vidět, že nějaký formy reklamy lidi tvořili vlastně od doby, co uměli psát, takže patrně mnohem díl, jenom o tom nemáme žádný zprávy. A reklamám se nevyhnete nikdy, ať jdete kamkoliv, vlastně všude si někdo platí, aby se vám mohl vecpat do zorného pole a otevřeně nebo tajně vás přesvědčoval, abyste si od něj něco koupili. Pro spoustu služeb je navíc reklama jediný nebo naprosto dominantní zdroj příjmu. Pokud máte zdarma věci jako YouTube nebo Twitter a ne, nebudu tomu říkat Xixojo, pak to ve skutečnosti nemáte zadarmo, ale platíte to svojí pozorností, kterou musíte aspoň na chvíli věnovat reklamě. Pro mnoho z nás je tohle preferovanější, než abychom si třeba Instagram platili napřímo, radši se podíváme na pár reklam. Ne, že by si to kdokoliv užíval, určitě neexistuje člověk, který řekne je, super, reklama, konečně se dozvím o nějakých nových produktech a službách, za které utratím svoje peníze. Tím, že se jedná o něco, co jsme sem nepřišli sledovat, to pochopitelně mnoho lidí irituje samo o sobě a trpí to jen proto, že si třeba nechtějí připlatit za verzi bez reklam. Některé reklamy nás ale vytočí výrazně víc než jiný a pro mě jsou to cringe reklamy. Proč se vůbec takové věci točí? To vůbec netuší, jak nepříjemně to na mě působí, že se ve mně úzkostí svírají všechny svěrače a klepu se jako Carlos Vémola, když ho Emma Svetana vyzvala na souboj v kleci, nebo to snad dělí na schvál? A k čemu by jim něco takového bylo? V nedávné době se v cringe parádách umístila hodně vysoko právě reklama na ČSOB. Uřídit si Golden Zub na Flex nebo Fluffy Head. Pokud jste to ustáli v suchých gatích a nevrazili pěstí do monitoru, tak máte můj obdiv. Je těžký říct, co vás na tom uráží a odpuzuje nejvíc, pokud nemůžete říct všechno. Jestli jste mladší než doporučený věk na preventivní prohlídku prostaty, tak vás musí iritovat, že takhle si ti dospěláci myslí, že jako mladý člověk přemýšlíte, že snad tohle vás má nějak reprezentovat a oslovovat, že si někdo myslí, že vaše hodnoty jsou zlatý zub na flex a fluffy head. Ne, tahle reklama necílí na důchodce, aby parodovala tu stupidní novou generaci. Tahle reklama propaguje studentský účet. Jak sakra chtějí oslovit někoho mladýho tím, že mu v 17 vteřinách 17krát řeknou, že o něm vůbec nic neví. No, zkuste si tipnout, kdo je režisérem téhle reklamy. A pokud to nevíte, tak se vsadím, že to neuhodnete. Prosím pěkně, je to Gogo. Člověk, který byl ještě pár let zpátky nespochybnitelnou ikonou statisíců mladých lidí, kteří chtěli být jako on. To se mu ti samí lidi za tu chvíli, co se stáhnul z YouTube, tak moc odcizili. Sami asi tušíte, že to nejspíš tak nebude. A já si to myslím taky. Rozhodně nepropadejme dojmu, že snad všichni marketáci jsou dokonalými čtenáři lidských myslí, kteří nedělají chyby. Některé reklamní kampaně se prostě fakt nepovedly, ale dneska si popovídáme o tom, proč jsou některé reklamy na schvál cringe a co tím sledují. Reklama může mít mnoho funkcí a ano, někdy to může být zlepšení jména společnosti. Například slogan Braník pivo v každé lahvi nás má nejspíš přesvědčit, že navzdory pověrám se skutečně jedná o pivo. Jakože, kámo, věř mi, fakt je to pivo a je v každý lahvi, aspoň trošku. Nejčastěji se ale reklama snaží o zvýšení povědomí o produktu, aby se divák vůbec dozvěděl, že existuje něco jako váš produkt a ideálně to nezapomněl do
10 sekund. Tradičně se marketáci snažili spojit obojí, upozornit vás na existenci produktu a ještě k tomu ve vás vyvolat lásku nebo aspoň pozitivní pocity vůči korporaci. Takže reklamy zdůrazňovaly skvělé vlastnosti produktů, všechno bylo nejlepší, nejlevnější, nejšetrnější a podobně. Poznejte majonézu, která je vždy zaručeně čerstvá, protože ji Kalvé připravuje pouze z těch nejkvalitnějších přísad. Od té doby, co dostávají Pedigree Pal, jsou v lepší kondici než dříve. Pedigree Pal je to nejlepší, co mohu koupit. Osvěžení, jaké jste ještě nezažili. Pochopitelně vzniklo informační přesycení a jak by řekl syndrom, když budou všichni jedničkou na trhu s nepřekonatelným poměrem se na výkon, nikdo nebude jedničkou na trhu s nepřekonatelným poměrem se na výkon, nebo tak nějak to řek. Reklamy proto méně a méně cílily na to, abyste měli rádi jejich firmu, ale na to, abyste si je zapamatovali. Stávali se proto třeba stupidnějšími nebo opakovali nějaké hlášky a tak dále. Nejspíš nejvýraznější reklamou, která vsadila all in na to, že chce diváka nasrat, byla ta od Alzy. V podstatě tím poznamenali natrvalo reklamy na elektro na českém trhu nenávratně do iritující zóny. Já se na to v... My tomu říkáme Richard. Vánoce jsou OK, OK, elektro je OK, OK. V podstatě to stojí na tom, že pokud jste si jistí tím, že s vaším produktem bude zákazník spokojený, tak nemusíte ho o tom ještě v reklamě přesvědčovat. Například u toho elektra vám jde o to koupit dobrý tablet za dobrou cenu, ideálně abyste to dostali co nejrychleji. Pokud vám tohle dokáže Alza splnit, pak si to prostě tam koupíte. Tím, že o té otravné reklamě každý mluvil, o Alze věděli úplně všichni. Pokud je vzhled stránky, intuitivnost nákupu, ceny, nabídka a data dodání dostatečně dobrý, tak si to u nich prostě všichni koupí a i když budou na Alzáka nadávat, prachy potečou korporaci a o to jde. Alza jednoznačně prokázala, že cíl úspěšný reklamní kampaně je úplně někde jinde, než v tom, abyste si zamilovali firmu. Podobných násernických reklam pak pochopitelně přibylo a jako se vším i u toho si lidi vybudovali nějakou imunitu. Řekl bych, že nejspíš už nevznikne reklama, která by byla tak celospolečensky nenáviděná v takový míře, jako bylo právě 100 tabletů týdně. Místo toho přichází na řadu cílená reklama. Ta se zaměřuje na užší skupinu lidí, kteří sdílí třeba zájem, vzdělání nebo věkovou kategorii. Extrémně náročný je pro marketáky cílit na reklamu na mladý lidi, především proto, že toho o nich moc neví. Nástupu YouTube byl extrémně úspěšný influencer marketing, protože jejich mladí diváci mívali problém bezpečně odlišit reklamu v podání člověka, který ho vnímal jako upřímnýho. Po pár letech si ale zvykli na to, že youtubeři prostě čas od času propagují nějaký věci a efektivita influencer marketingu, ačkoliv je pořád vysoká, výrazně klesla. Přesto však pomohla k vytvoření týhle vlny cringe reklam. Influencer marketing v podstatě spočíval v tom, že vám produkt doporučil někdo, ke komu máte extrémně blízko a kdo vám hodně rozumí. U Alzy jsme ale viděli, jak efektivní jsou negativní emoce ve vzbuzení zájmu. Reklamy cílené na mladý lidi teď velice často na první pohled vypadají jako influencer marketing, ale spoléhají se na to, že mladý divák právě rozpozná to, že k němu nepromlouvá jeho vrstevník, ale někdo hodně vzdálený. Generační válka stojí na vzájemném nepochopení. Jde o to, že ti garanti nás nechápou a proto nás nenávidí. No a kdykoliv jsme vystaveni důkazů, že nás ta starší generace doopravdy nechápe a má o nás absurdní iluze, pak nás to hodně vybudí. Proč Nejfake mává světlicí v reklamě na mobilní tarif? Proč mi Ben Kristoval zpívá o způsobu konzumace sušenek? Proč je to tak debilní? Protože se vám to nemá líbit. Protože takhle chtějí, abyste reagovali. Protože takhle si zapamatujete produkt, jehož existenci byste nejspíš instantně odfiltrovali pryč. Ta šílená ČSOB reklama, kterou režíroval Gogo, dělá to samý. Myslím, že Gogo určitě ví, jak cílovka lidí od 18 do 26 let na tu reklamu mu zareaguje a určitě dělal nějaký testing na malém vzorku, aby si byli jistí, že je to skutečně tak cringe, jak to jen může být. Protože potom půlka republiky řeší ČSOB a nějaký z nich si třeba rozkliknou, co to teda těch dilema 1500 je. A to je místo, kde už nastupuje ta seriózní banka, která vám představí podmínky založení účtu a podobně. A i když to u té reklamy v komentech nějaký lidi píšou, nikdo si nezruší bankovní účet a nepřijde jinam kvůli tomu, že ho nasere fucking reklama na studentský účet.
U banky člověk řeší, jaký mu dává úrok, jaký jsou poplatky a další služby. Nikdo nepřejde někam jinam, kde je to pro něj třeba mít výhodný, jenom proto, že ta první banka měla cringe reklamu. Tady ČSOB ztratí 0 klientů a může jen získat lidi, kteří by se na jejich stránky třeba vůbec nepodívali nebýt cringe reklamy na Dilema 1500. Asi vás zajímá, co se s tím dá dělat, aby nevznikaly podobné cringe reklamy. Jednoduchá odpověď. Nic, nemůžete dělat vůbec nic, je pro nás přirozený takhle reagovat. Asi je možný, že to, jak bude podobných cringe reklam přibývat, tak si na to zvykneme a naše reakce už nebudou tak silný, takže se to korporacím třeba nevyplatí. Přestože by bylo asi fajn, kdyby reklamy byly o tom, aby vám představili pozitiva, férově i negativa produktu nebo služby, kdyby k vám třeba místo herců, kteří čtou scénáře od psychologů, v reklamách promluvali odborníci, kterým by šlo o to, abyste se skutečně rozhodli na základě pravdivých informací a bez manipulace. Tak to se pochopitelně nikdy nestane, tak to nefunguje. A přesně proto tu jsou cringe reklamy. A taky je to konec tohohle videa. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sweet Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit členstvím na kanál, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matírelich, Voxus, Obecný, Kapsaran 42, Olaf Katten a Totally Random Human, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.